Lucky Kuk, mám tě rád, pojď si hrát. To je moje srdíčko. Pošli mi pusu takhle. No. První úroveň, jdeme se bavit. Ouško. Mám ouška modrá a heboučka, ukaž mi svá a pusu ti dám. Druhá úroveň, naučíme se něco nového. Fialová ruka, plácneme si. Třetí úroveň. Dupej jako slon, dup, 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 skákej jako šapka, hop, hop, hop. Houpej se jako